Jaro je v Don't Starve Together poměrně snadné, ale kvůli dešti a frograinu se jedná o velice otravné období. Spavnuje se zde i jeden jednodušší pasivní boss se jménem Moose či Goose. Pro upřesnění, tento boss má z nějakého důvodu dvě jména a já je budu nazývat jen tím jedním, a to je Goose. A právě na tohohle bose se dneska podíváme. Tak jdeme na to. Tento boss se v Don't Starve Together spavnuje na předem daných místech. Spavnuje se pokaždé ve svém hnízdě, kterých může být ve světě až 9. Toto hnízdo můžeme v každém období poznat podle textury rozbitého hnízda na zemi. Vedle tohoto hnízda se ještě navíc spavnuje jezírko, pár stromů, keříku na bobule a několik mrkví. Hnízdo se však může spavnout i bez dalších struktur v okolí a taky jich může být hodně na jednom místě. Takže si při vybírání místa na bázi zkontrolujte okolí, ať pak nemáte v bázi několik husích sousedů. Protože tyto malé husy, které se z ní spavnují, jsou pak hrozně nenasytní. Dokážu vám vyjíst veškeré jídlo, které najdou, a s tím i bobule z keříku a dokonce jídlo z krokpotu či drying racků. Každé jaro se Goose spavne a do hnízda položí vajíčko, kterému trvá přibližně 2 dny, než se vylíhne. Pokud se vám nechce čekat, můžete toto vajíčko rozbít kladivem. Z hnízda se pak vylíhne 5x Moslings. Ti mají 525 životů, 50 damage a jsou zprvu velice pasivní a pokud je praštíte, dokonce vám začnou utíkat. Pokud však zabijete jejich mámu, naštvou se, zčervenají a začnou na vás útočit, a to s obrovským stylem. Roztočí se a zaútočí vaším směrem. Stanou se z nich malá tornáda, která jsou velice nebezpečná. V tomto útoku však ale nemůžou změnit směr. Takže se útoku stačí jednoduše vyhnout a počkat si, až se dotočí. Poté máte dost času na to je po jednom zabíjet, protože po skončení útoku dostanou na pár vteřin stun. Dávejte si ale pozor na to, že do nich může udeřit i blesk. Nedává jim sice žádný damage, ale začnou hořet. A pokud je zabijete, když hoří, jejich loot se spálí. Z každého moslinga padá maso, 2 až 3 pírka, které jsou pak nezbytná pro tvorbu Weather Paints, což je zbraň na dálku spavnující tornáda. Tuto zbraň pak potřebujeme na většinu late game bossů, takže proto se tyto pírka farmí ve velkém. Využívá se i taky na Luxury Fan, který vás i hned po použití ochladí a taky vám uhasí veškeré požáry v okolí. A další tu máme splavek, který nám přitahuje ryby, když prší, a taky tu máme knihu pro Wickerbottom, která zapíná a vypíná déšť. A teď, když víme, co se stane po zabití Moose a Goose, tak si ukážeme, jak na to. Na zabití nám bude stačit nějaký decentní armor. Dobrá je i Walking Cane a samozřejmě nějakou zbraň. Já budu používat osobně Hembetu, ale dá se použít i Dark Sword, protože Goose nemá tolik životů a taky nemá žádný sanity drain. Na vyvolání bose nám pak stačí jenom najít hnízdo s vylíhnutými moslingy a zaútočit do nich. Ti pak začnou křičet a tím přivolají svou mámu a boss je na světě. Goose má 6000 životů, dává 75 damage do hráče a má 2 mechaniky. Jeden je klasický melee útok, který není plošný a dá se mu snadno vyhnout. Každé tyto 4 útoky pak zakřičí. Tento křik vám pak dropne vámi drženou věc inventáře na zem. Tahle mechanika nás dokáže rozhodit, takže s ní počítejte. Pokud však hrajete Wurta, jste proti tomuto útoku imunní. Kajtovací pattern má 3 a pokud budete během kajtování velice přesní, můžete vykantrovat i její řev. A to tak, že můžete hned po řevu zmáčknout mezerník a věc se vám hned vrátí do ruky. Musíte si ale dávat pozor na to, ať kajtujete vždy jedním směrem, aby vám Walking Game vyskočila z ruky právě do vašeho směru. Během kajtování se pak ale nesmíte zastavit, nebo vám věc uskočí moc daleko a vy ji pak nestihnete chytit. Musíte si taky dávat pozor na to, že nesmíte od hnízda utéct moc daleko, nebo na vás Goose ztratí agro a v tom nejhorším případě vám může jí odletět. Zabíjení bose už je pak přímočaré, nemá více fází a jedná se o velice snadného bose, jakmile si zvyknete na občasné vyhazování zbraně či Walking Cane z inventáře. Pokud jste bose zabili, tak si dávejte pozor na moslingy, protože ty se pak stanou i hned enraged. Takže na to je pak třeba myslet. Goose dropuje maso, recept na sochu a 3 až 5 pírek. Pokud si navíc chcete bose trošku usnadnit, můžete použít frograin, který je na Goose velice efektivní. Stačí vám během frograinu stát poblíž hnízda. Žáby začnou na moslings útočit a tím se spavne Goose. Ta jakmile zautočí na jednu žábu, tak se na ní vrhnou všechny žáby v okolí. A jelikož boss nemá plošný damage, nestihne tak všechny žáby zabít včas, než si na ní slíznou. Chápete, slíznout? Po zabití bose dokážou pak zabít i nějaké moslings, ale pravděpodobně ne všechny, takže ty už pak budete muset vymlátit sami. Tak, a to je za mě dneska všechno. Děkuji moc za zhlédnutí, můžete dát tomuto videu like a pro další videa můžete dát i odběr. Pro větší podporu se pak můžete stát i členem kanálu, kterým tímto také děkuju. Mějte se tedy krásně a ahoj.